na záchod. Dobrý den, dobrou chuť, co říká, když mě pozdravíte. Vodíra, vodíra. Jako se máte? Dobré. Jaký Batman. A dáš mi tyčko? A dáš mi tyčko? A dáš mi ještě jedno? To ještě poslední. Zase nám ekonomický systém zatáčení. Zase nám odborný režim. Well, I never. Po 800 metrech odbočte vpravo. Kde je les, kam chceš odpačovat? Co Jinkoviš? Jdem na truty. Yep. Jdem tam. Hej, brat to panda. Vy jste viděli ožralýho Slávečka včera. Špatně. Špatně. Ne poprvý a ne naposled. Promiňte. Gempera, vole. To byla nuda, ty vole, ožralý Sláva. To je kámo, to je konec, vole, ožralý Sláva. Maso to není něco pro mě. Cože? Chci si z maso to není něco pro mě. Nera, jako zelenina to není nic pro mě.
job done on a man, vole! Ty vole. Myslím, že jsi byl nejhlučnější člen, vole, festivalu. Kokane! Zašel bych si kokane. Kokane! Podívejte se na ně. 2,5 chlapa. To je... Kolik lidí má AIDS? Jeden z 2,5 chlapa, vole. Barbucho. Poletujeme s telefonem, takže hop. Ty pičo, ty jsi nelekl, vole, na férovku, vole. Já tak jsem učekl. Takže... Jseš vidět. Vy mě chcete říct, že, vole, jste řekli, že jdete chrápat a přitom tady sedíte, vole, jo. Tady je lepší, tady je teplo. Špína. Chceš natáčet? DJ Vojta a DJ Sláveček. Dneska večer máme doma diskohráky. Jo, dneska večer máme diskohráky. Takže vy si tady takhle tak bydlíte, takže já vás zase opustím, vole, protože je to... Číze kaky. Tak pojď do mě, ne? Ne, já nemůžu, já jsem tomu tam velkou ženu právě. Aha. A byli jste na Eskimo Mokaleboj dneska? No, to ne. Chcela jsem ho vrát, vole, tam už chybělo, aby tam akorát, vole, mošovali celci, vole, nějak tam, vole... Vedle mě parili 7-letý děcka, vole, před mnou parili, vole, 40. A nebo ještě jedna věc? Kde? Ne, jsi to? Dáš tady. Ty natáčíš nějaký skurvený video. Jo, my máme domácí video, víš? Ty dáš live vlog. Ondra ukáže, já jsem brdavku, nebo něco. Ty jo. Jemný. Jaký zkus. Radši jde pryč. Co jsi dělá? Chvilku, počkej, on se to načte. Aktualizuje pro tu skladbu, víš? Já nevím, jestli jsou moje bradavky tak zajímavé, aby stály za natáčení. Já si myslím, že jo. Špíny. To teda. Hej, právě tady byl nějaký brouk a já jsem se ho musela zbavovat, protože ti dva, ne, já nenávidím toho brouka. A já jsem ho tady sundávala pryč. Slečinky. Prej, a to nevíš, že to leze do uší v noci, když spíš a prý, lol. Škvor. Ano, přesně. Bát. Ne, já musím jít nahonět ty zrtavý kurvy. Můžeš říct... můžeš říct své ženě, že mě může dát pusu na dobrou noc. Ty hoří dredy? Tady hoří dredy. To jsou ty... Ondra, pocem. Tady hoří dredy. Jo. Backflip, teď bude backflip, vole. Vojta, Siri, má nějakou Siri, nějaký iPhone, ne? A když se zeptám, kam mám jet, tak řekne, že doleva. A místo toho tam srazím malém babeťáka nějaký, no, co tam je z hlavního silnice, jo, jo. Ale ho tam srazím. Share or die. Barčasky, jo. O té nemluvím. To je nějaký vegan nebo co si. A maso to není, vole. Vegan ty. Vole, tak to už je. Smíru. Zamávat.
To je videjko, musíš ale. Já natáčím. Ty, na Brutalu tam byly čupky. Dar chlapi, dar! Ty můj song? Tady to smrdí, jako kdyby tady hořelo chlupatý hovno. Slaveček je Jedi. Ta paštika, to je vole, ona se hned první den zbombí a pak celý, to pak neříká, že spíchá do. Co nám řekne paštia? Ahoj. Čus. Jedem dom. Pojď, jdem na ně. Jedem dom. Jo, ten Slávo, to je marnej kluk, vždycky sedí vedle spolujezdce. Ne, teda, na se vedle spolujezdce. Ten ani neřekne ahoj, nic, nezakřičí na nikoho. Bacha bábou, nic cesty, nic.